Pavel Nejedlý v semifinále turnaje Futures Piešťanech porazil Kanaďana Martina Berana 2-1 po setech 4-6, 6-3 a 6-1. Pavle, na úvod velice vyrovnané utkání. No, musím říct, že teda hodně, celou noc tady pršelo, kurt se hodně zrychlil, z začátku jsme si vyhrávali čistě, dostal 4-4 servis úplně bez problému, pak jsem tam nakoupil nějaký chyby a breakl mě a pak to doserviroval. A ve druhém setě mě breakl na začátku, měl 2-0, pak ještě měl 40-15 na mém servise, dva breakboly, myslím, že to byla taková klinická smrt. Jako kdybych prohrál, tak byl jsem hrozně dole už. Vyhrál jsem ten game, pak jsem obrýkl, hrozně jsem se chytl a pak už jsem myslím, že byl o dost lepší na kurtě. V průběhu toho prvního setu začal dost nepříjemně foukat, vítr se hodně zvedl, jak vám to dělalo problémy? No, docela jo, ale měli jsme to oba dva stejný. Z té jedné strany foukal dost, takže jsme si na to museli dávat pozor, že tam stačilo to v podstatě jenom tolik nešvihat a lítalo to dlouhý a z druhé strany zase naopak, tam to chtělo toho chodit víc. A já jsem to potom dost využíval, myslím si, že jsem rozhodl tím, že jsem začal potom hrát dost kraťasy, který ho rozhodili a tím si myslím, že jsem vyhrál. To je pravda, ze začátku jste se hodně oba dva drželi na základní čáře, věděl jste, že takhle bude tento hráč hrát? Jo, já jsem to tušil a znám, teď jsem ho tady viděl. Překvapivě se líp hýbal, on je takový větší trošku i do těch stran. Tak jsem si říkal, že musím něco vymyslet a musím říct, že ty kraťasy byly výborné dneska. Ve druhé sadě při breaku na 5-3, tam byla hodně dlouhá schoda. Říkal jste si, že tam to nesmíte pustit a musíte to udělat? No, říkal jsem si, že to je hrozně důležitý game, že tam, kdybych ho breakl, tak v podstatě se vrátím, budu hrozně na koni a hrozně dlouhý game. Fakt asi, myslím, tři výhody pro něho, tři pro mě. Vždycky, když jsem měl breakball, já, jak jsem dostal brutální servis, naštěstí teda do té třetice nebo čtvrtý breakball jsem využil a pak už jsem byl o dost lepší. Super se pak nechával ošetřovat, nevíte, na co se stěžoval? No, asi něco s nohou, ale nevím, šel jsem na záchod, že jsem neposlouchal. Potom v tom třetím setu jste poměrně v klidu si to hrál, akorát zastoupit, jedna zase přišla hodně dlouhá schoda, tam to taky bylo o tom, že když to nepustíte, už to máte v podstatě jasné. No, to bylo, myslím, 4-1 jsem podával, to bylo hodně rozhodující game, kde měl dva breakbally a ještě kousal a naštěstí jsem ho vyhrál a to byl takový malý matchball a pak už jsem ho breakl. Pak už jsem si hrozně věřil a dopadlo to dobře. Myslíte si, že to, že jste dneska přežil i tu klinickou smrt, že vám to může pomoct výrazně pro to finálové utkání? No, tak uvidíme, no, doufám. Jestli vyhraje Peťa nebo Vlad, budou hrozně těžší soupeři. A spíš favoritem teda nebudu, ale udělám všechno, co bude v mých silách. Jak jste se třeba po tom prvním setu hecoval? Přece jenom naposledy jste prohrál sadu v třetím kvalifikačním kole. No, vždycky jsem na nějaký dobrý míč, jak jsem si zařval, pozbudil se, hodně se hecoval, abych se prostě nakopl a to se mi povedlo. No a jak to teď uděláte, když se vám zítřejší finále kryje s kvalifikací ve Slovenské Lupče? No, to mě spadl kámen ze srdce, protože dostanu takzvaného spešla a nebudu muset hrát kvalifikaci, což je super, že bych dneska ještě musel přejít do Lupči a zítra kvalu, takže jsem moc rád.